krátký čas určený pro tento můj příspěvek neumožňuje podrobně a plně s odkazy uvést celý výčet důvodů, proč islám může být spíše hrozbou pro budoucnost západního světa. Proto uvedu jenom zkrátce podjevat jejich odkazování. Islamizace Evropy a České republiky jako fenomén souvisí s mnoha problémy dnešního světa, které nejsou mnohdy v přímém propojení s islámskou problematikou, ale ve svém konečném důsledku vedou k islamizaci Evropy. Zároveň jde o proces, který probíhá v časovém úseku desetiletí a proto se nezasvěceně jeví islamizace jako mýtus a nepodložená fobie. Jedním z faktorů je náš ekonomický model postavený na principech, které ohrožují silný populační propad v naší zemi, což vede k tomu, že buďto máme možnost být cestou pravice, která se tomu snaží čelit demontáži sociálního státu, nebo levice, která podporuje přistěhovalectví. Podle studie zveřejněné v časopise Týden by totiž bez řešení populačního propadu a jeho pokračování naše společnost došla k postupnému vymření našeho národa zhruba za 400 let. Samozřejmě, že by prostor Moravy a Čech nezůstal vylidněn, ale byl by zalidněn přelidněním částí světa, tedy v našem případě z islámských zemí. Zásadním faktorem také je jistá sobeckost a bezohlednost těch úspěšnějších v naší společnosti vůči méně úspěšným v naší společnosti, která vede méně úspěšné k tomu, že omezují počet svých dětí. V konečném důsledku tak trpí ale celá společnost, a to jistě civilizačním propadem směrem k barbarským mravům a vztahy ve společnosti a potřeby řešit propad rovnosti tak, aby úspěšní nemuseli změnit svůj úspěšný model, který by umožnil méně úspěšným mít více dětí. Tedy tímto řešením je přistěhovalectví. Jenže toto přistěhovalectví přichází do zemí, které mají úplně jinou civilizační a sociální společenskou strukturu, což vede k jevu známému pod pojmem islamizace. Islámská civilizace prostě postupně nahrazuje naší západní civilizací, stejně jako muslimové nahradili například civilizaci perskou. Z druhé strany, přelidňující se muslimský svět potřebuje něco pro rozšíření svého životního prostoru a expanzi. A tak jde cestou nejmenšího odporu. Nebo přírodní a politické podmínky ve světě přelidněné muslimským zemím neumožňují jinou cestu než expanzi do vybírající Evropy. Kam jinak by taky mohli expandovat, když je muslimsko-arabský svět ohraničen z jedné strany pouští a moře a na druhé straně Iránem, Čínou či Indií. Logicky je cestou nejmenšího odporu do vybírající a multikulturní Evropy. Muslimské národy usilují o získání nového životního prostoru pro miliony svých věřících, a to již mírovou či násilnou cestou. Přitom tato jejich masová podobnost je uměle vyvolávána jak islámskými náboženskými zásadami mít co nejvíce dětí, jak si to přeje zakladatel islám Mohamed, tak i politikou islámských vlád. Například turecký premiér Erdogan vyzývá turecké rodiny, aby měly 4 až 5 dětí kvůli zajištění budoucnosti svého národa. Přitom o tom všem musí odpovědní představitelé evropské politiky a státní správy a společnosti moc dobře vidět, ale z nějakého důvodu to ignorují. Jinak si nelze jejich toleranci až podporu přistěhovalectví z muslimských zemí do Evropy rozumně vysvětlit. Vždyť nás skutečnost, že zde je akutní hrozba snahy o islamizaci Evropy ze strany muslimů, již v roce 2006 upozornily některé české tajné služby. Podle dostupných statistik žilo v roce 1990 v evropských zemích zhruba kolem 30 milionů muslimů. V roce 2000 již to bylo 37 milionů, v roce 2010 44 milionů a předpoklad je, že v roce 2030 to bude zhruba 58 milionů muslimů, kdy většina z nich se do Evropy přistěhovala. Argumentace dnešního vedení Evropské unie a multikulturních organizací, že potřebujeme přistěhovalce mimo evropských, tedy hlavně muslimských zemí, je falešná, nebo jen v současné době je v Evropě přes 25 milionů nezaměstnaných. Nejprve je potřeba teda si ujasnit, co si máme představit pod pojmem islám. Stejně jako jiné ideologie a náboženství, se jim islám ve své staleté historii rozdělil na mnoho směrů sex a praxí. Budu tedy hovořit v tomto příspěvku o islámu, mám na mysli to,
respektovány jen podle Mohameda, jeho nástupců, Koránu a muslimské historie. Nehovořím tady o různých sektách, které se označují za islámské, jsou mnohdy velmi liberální a tolerantní, ale mají jen málo společného s původním islámem. Co je tedy islám? Islám je náboženství, ale i politická doktrína. On se zcela zásadně odlišuje od judaismu i křesťanství. A teď způsobuje i zásadní problém integrace muslimských přistěhovalců do Evropy a České republiky. Islám jako politická ideologie je neslučitelný s demokracií, sekularismem a rovností lidí. To není můj osobní závěr z více desetiletého působení v českých mešitách, ale závěr samotných muslimů. Islám je víra, ale současně je to i filozofie, morálka, řád věcí, styl, atmosféra. Jedním slovem je to celkový způsob života. Není možné mít islámskou víru a neislámsky pracovat, hospodařit, bavit se nebo vládnout. Toto vláda prorůstá islámská deklarace vydána všechny muslimy. Zásadní rozdíl mezi evropskou anticko-křesťanskou civilizací a islámskou civilizací leží v pohledu na člověka. Pro nás, Evropany, na prvním místě člověk, vycházíme tak nejen z myšlení antického Řecka, ale i Evangelia. V případě islámu je to ale naopak. Muslim především neexistuje jako jedinec. To je základní pohled i samotného Koránu. Islám je svým přirozeným radikalismem odlišný i od jiných civilizací, než je ta naše. Jak podotkl profesor Ben Hamid Israel, islámský radikalismus je Číňanům a Japoncům stejně cizí jako Evropanům. Islám je tedy spíše systémem teorie o tom, že jedinec nemá smysl jinak, než jako součást celku a musí se nadřazovat zájem celku nad zájem jednotlivce. V tomto je islám velmi podobně totalitním ideologiím, jako je nacismus nebo komunismus. Lze sekularizovat islám. Je jedna z nejdůležitějších otázek pro budoucnost naší kultury a společnosti. Skutečnost, že se islám dívá na jednotlivce kolektivisticky a totalitně, vede i k dalším podstatným rysům islámu a muslimské teorie společnosti, a to v absenci sekularismu a odporu principu laickosti. Nejedná se o žádný vymysl islámských extremistů, ale o základní zákon Koránu a islámské praxe. Takový názor mají i představitelé muslimské obce registrované českým státem, nebo již zemřeli i předseda českých muslimů. Mohamed Ali Šilhavi, který dokonce napsal brožurku na téma, proč islám je ze sekularismem neslučitelný. Korán sám rezolutně totiž odsuzuje ty, kdo se neřídí islámským právem a zákony Alláha a označuje je za nevěřící. Doslovně se Koránu říká, i pak, kdož nesoudí podle toho, co se říká Alláh, jsou nevěřící. Mohamed sám svým příkladem určil, že islám je neodlučitelně spojen s vládnutím a vládnout mají pouze ti, kdo jsou pravověrní muslimové. Tedy je v islámu jasně určeno, že vláda nenáleží lidem, ale pouze pravověrným muslimům, kteří mají vládnout ostatním a třeba i násilím jim vnucovat společnou nadvládu islámu. Jde tedy o zásadně odlišný koncept od demokracie. Někteří obhájci islámu tvrdí, že islám je mírové náboženství a ve svých základech nemá násilí. Přitom ale 35% muslimů ve Francii se domnívá, že je ospravedlnitelné použít násilí na civilistech a sebevražené útoky při obraně islámu, tedy islámu jako ideologie, ne v konfliktech, jako je střet mezi Palestinci a Izraelci. Jak se pak nemají mít Francouzi muslimů, když něco podobného jim nehrozí ze strany židů, křesťanů, buddhistů a dalších náboženských menšin ve Francii? Korán sám Mohamed určil jménem Alláha. Bojujte proti těm, kdož nevěří Alláha a ten poslední, a nezakazují to, co zakázal Alláh a jeho postel, kteří neuctívají pravdu těm, kterým se dostalo písma, tedy křesťané a židé, dokud nedají poplatek přímo vlastní rukou soudce ponížení. Mohamed je postel Alláha a ti, kdož jsou s ním, strašní jsou proti nevěřícím, však laskaví mezi sebou. Od chvíle, co Mohamed opustil Mekku a přišel do Medíny, založil svůj stát a islám se stal náboženství státní ideologií. To ovlivnilo jak vývoj náboženství a islámské politické praxe, tak i další teorie pozdějších staletí. První muslimové se totiž založení svého státu stali prakticky za to i prvními teroristy, když ve jménu své víry začali terorizovat okolí a nutit ho k podřízenosti Mohamedovi. Samozřejmě, že se snažili své činy omlouvat, a to nejčastěji výmluvou, že
že terorizování si za co vše mohou sami. Příklad může být případ tzv. Bitvy u Badru, kdy Mohamed se svými druhy chtěl přepadnout a odrát karavanu obyvatel Mekky odůvodněním, že má tato právo, nebo mu mělo být údajně ukřižováno. Přitom celá muslimská historie přiznává, že dokud Mohamed nezačal terorizovat spojence a obyvatele Mekky a židovské kmeny, tak Alláhově komunitě věrní nikdo příliš pozornosti nevěnoval. To vše se projevilo v počátku islámu, kdy sám Mohamed vedl v jménu Alláha agresivní útoky nejen na osídlení Arabů, Židů, křesťanů na arabském poloostrově, ale jeho následovníci do dalších zemí Afriky, Asie a Evropy. Ospravedlněním těchto agresí se vždy dostatečně domyslel nebo poskytl Alláh. Je to až tak, že propagátoři islámu a jeho obhájci označují islám za poselství míru a mírové náboženství a přesto je jeho moc založena na agresi a násilí. Mnohem toto chování připomíná chování nacistů a komunistů, kteří ve jménu boje za světový mír propagovali násilí. Rozhodně tedy při studiu pozadí islámského násilí se ukazuje jiné tvrzení o tom, že chudoba způsobuje toto násilí. Psychologové dospěli k poznání, že krutost a schopnost páchat zlo jsou do jisté míry zabudovány v každém z nás. Rozdíl je jen ve výšce prahu, které musí být překročeny, aby se takové chování spustilo. A islám tyto prahy nastavuje sice velmi vysoko ve vztahu muslim k muslimovi, ale zároveň velmi nízko ve vztahu muslim k nemuslimovi. Jenže právě my Češi a Moravané bychom měli mít pochopení pro tuto islámskou strategii, která je starší než strategie nacistů nebo komunistů, kteří také řečnili o míru a touze po míru a byli nepřáteli míru z Československa nebo USA, aby pak vyvraždili miliony lidí méně cených a podobně se chová i islám a historičtí vůdcové muslimy, kteří ti, co se jim postavili do cesty a nechtěli se podřídit islámu, buď vyvraždili nebo zotročili. Tím, že islám káže svou nadřazenost nad ostatními lidmi, je bláhové si myslet, že je slučitelný s demokracií a dalšími myšlenkami naší civilizace. Sami muslimové to materiály určeny pro muslimy v České republice přiznávají. Takovýmto prvním a nejdůležitějším závěrem je určitě závěr o neslučitelnosti islámu s neislámskými systémy. Neexistuje mírová koexistence mezi islámským náboženstvím a neislámskými společenskými a politickými institucemi. Laický princip, který není přípustný, a stát by měl stělesňovat a podporovat náboženskou morální koncepci. Požadavek zavést islámské zákony všude tam, kde muslimové začnou tvořit převážnou část obyvatel, vede k dvěma skutečnostem. Teror pravověrných muslimů vůči malověrným nepraktikujícím muslimům a muslimským sektám, tedy vůči těm muslimům, kteří nechtějí vládu islámského práva šária a Alláhovi zákonu nad svými životy. Oblasti, v nichž začnou muslimové převládat a jsou pod vlivem islámské politické ideologie, usilují o oddělení od větších územních celků, a to již přímo, jak to vidíme, na separatismu v Kosovu, muslimských částech v Číně nebo v Rusku, případně nepřímo, tedy ignorování sekulárních zákonů a prosazování islámských zákonů psychologickým a fyzickým nátlakem, například některé městské části evropských měst. Mezi základní lidská práva ohrožena nastolování islámského zákona a jeho šíření v Evropě patří také svoboda slova. My národ, když prožil historickou nadvládu a nesvobodu postavení ze strany německojazyčných národů a později ze strany nacismu a komunismu, bychom si měli naši dnešní svobody slova vážit. V islámském systému ovšem svoboda slova neexistuje. Přesnými lidé mají právo kázat pouze to, co je ve shodě s Koránem a názorem Mohameda, respektive Alláha. Nejde se pouze o to, že islám nařizuje pravověrným muslimům, aby usilovali o omezení svobody slova, aby nebylo možné šířit kritiku Mohameda, Alláha, islámu a také vládnoucí muslimy, nebo jejich kritika je vnímána jako kritika Alláhova zájmu. Sami muslimové o tom říkají, že je třeba, aby výchova národa a zejména hromadné sdělovací prostředky, tisk, radio, televize a film, byly v rukou lidí, jejíž islámská morální intelektuální autorita je nesporná. Nelze dovolit, aby se těchto prostředků chopili, což se bezmála stalo pravidlem, zkažení a degenerování lidé. Toto je také v produkce islámská deklarace vydaná českými muslimy. Zkušenosti ze západní Evropy ukazují, že ne všichni pravověrní muslimové staví podobně jako salafistická větev islámu na první místo konflikt s většinovou evropskou společností. Část z nich věří,
že musí získat nejprve vliv a kontrolu nad muslimskou menšinou a poté teprve přejít do fáze konfrontace s většinovou společností. A to je případ České republiky. Český liší manuál o tom, jak mají pravověří muslimové postupovat, doslovně říká. V našem případě náboženská obroda prakticky znamená islamizaci lidí, kteří si říkají muslimové, nebo kterým tak ostatní obvykle říkají. Ve své podstatě je to velmi jednoduché. Čím více muslimů v tom, kterém státě žije, tím větší je pravděpodobnost příklonu části komunity k radikalismu. Přítomnost větších muslimských menšin v Evropě je velmi mladá záležitost, kromě Balkánu, které byl pro muslimskou okupací, neměly evropské země dokonce druhé světové války větší muslimské komunity. Masová migrace z muslimských zemí zhruba od 60. let 20. století, ale změnila tento stav. Je potřeba zdůraznit, že tato migrace nevyvolávala takové obavy a nikdo ji nepředpokládal, že z ní budou problémy, jenž dnes Evropa zažívá, hlavně kvůli tomu, že se jednalo o migraci z muslimských zemí a tito migranti nebyli ale praktikující muslimové, nebyli příliš nábožensky založení a hlavně nebyli vyznavači ortodoxního islámu. Základ problému nastal, když etnicky nacionalistický prezident Násil zahájil teror a vyhnal z Egypta vůdce muslimských bratří, kteří nalezli azyl v Saudské Arábii na zemi Perského zálivu, případně Evropě. Tito lidé se brzy dokázali ideově pragmaticky spojit s vládnoucími kruhy Saudské Arábie a z tohoto spojenectví zešla volná expanze několika základních islámských politických směrů financovaná Saudskou Arábii. To nejen do muslimského světa, ale i do muslimských komunit. Je to přesně to, co se označuje za islamizaci nepravověrných muslimů. Tragédie je, že tyto snahy o ovládnutí muslimských komunit v Evropě muslimskými vládami a islamistickými organizacemi naše vlády a bezpečnostní služby dlouhá desetiletí ignorovaly. Například v České republice za posledních 20 let bylo z islámských zemí vynaloženo kolem 100 milionů korun na podporu bešíra a islamizace nepravověrných muslimů. Právě díky tomu, že tato první vlna expanze islámu do Evropy byla zaměřena na potlačení rekordních a demokratických myšlenek v muslimských přistěhovaleckých komunitách, byla mnohdy podceňována, ignorována nebo i nezaregistrována státními orgány. V této první vlně islamizace docházelo od 70. let 20. století a jejím hlavním finančním podporovatelem byl saudsko-arabský král Faisal a jeho následovníci. Pomocí budování mešit a školení islámských duchovních, tak Evropaným poplatem islámské režimy získávaly vliv a kontrolu nad muslimskými komunitami v Evropě. Podobnou strategii uplatňují i při expanzi do postkomunistických zemí. Obdobně se snaží komunity muslimů původem z Turecka a turcistických oblastí ovládnout turecká vláda. Jak píše český revizionista Martin Klapetek, tak například Německo a Rakousku ovládá turecká vláda prostřednictvím tureckého velvyslanectví nejen muslimské organizace, ale rozhoduje i o muslimství duchovních a financuje je. Problém tedy představuje skutečnost, že Mohamed prostřednictvím Aláha a své osobní praxe muslimům dovolil lhát a podvádět muslimy ve snaze šířit islám a likvidovat jeho rizika a odpůrce. Mohamed nejenže muslimům za to, že lžou nemuslimům, je nekritizoval, ale její chování schvaloval, včetně zákeřních vražd skeptiku Aláha a jeho proroka. Tato skutečnost nastaví ve cestě zásadních problémů. Je muslim, když se nám prezentuje jako uvěrněný, opravdu odsuzuje násilí nebo se jim přetvařuje. Je snadné odsoudit tuto obavu jako projekt islamofobie a přesudků. Jenže když to potvrzují samotné poslané písmo muslimu a praxe zakladatele islámu, muslim zásluhuje příklad Mohameda. Vám dnes může tento muslim tvrdit, že něco je zakázané, ale za chvíli může tvrdit přesně opak. A přitom ve své definici ani nepřipouští, že lže, neboť argumentuje, že se změnila situace a islám tuto pružnost dovoluje. Jako příklad lze uvést prohlášení představitelů českých muslimů, kteří tvrdí, že posuzují teroristické útoky v New Yorku nebo Londýně, ale zároveň chvalují teroristické útoky v Izraeli, Iráku, Afghánistánu a podobně. Jedním ze základních argumentů proti nám už varujeme před šířením islámu a jeho politickou doktrínou je tvrzení, že česká společnost je v bezpečí, že jim nehrozí. Protože zde je přece pár desítek tisíc muslimů. A naše země má velmi přísnou migrační politiku, jenže to je velký omyl. S postupující integrací Evropské unie dochází k omezování práv národů států ve prospěch Evropské unie. A pokud sečteme množství islámských voličů a jejich spojenců z řad levice a multikulturalistů, tak mají v rámci rozhodování Evropské unie postupně stále větší většinu.
Tedy nelze pro ně potřeba mít v České republice či jiné východoevropské zemi většinu, ale je její zájem posilovat integraci Evropské unie a omezování suverenity národních států a tím posilovat i vliv západoevropských rusinských voličů. Jako příklad můžeme sloužit kauza s výukou dějepisu na britských školách, kdy bylo zjištěno, že se omezuje výuka témat citlivých pro muslimy, aby se jim nadále nedávala záminka pro útoky proti učitelům. Například je omezovaná výuka o tématu holokaustu, neboť muslimové to považují za propagaci judaismu. Britský poradce pro výuku dějepisu to komentoval slovy, že přece nebudu našim dětem zatajovat minulost jen kvůli tomu, že se to muslimským spoluobčanům nelíbí. Narůstající muslimskou populací je tedy otázka, kdo zabrání tomu, aby si podobné požadavky na naši společnost muslimové neprosazovali legálně ve volbách a prostřednictvím bruselské legislativy i do zemí, kde ještě nejsou muslimské komunity rozdělené. Vždyť si představitel českých muslimů Vladimír Sáňka řekl veřejně médiím, že považuje za samozřejmé, že jakmile by muslimové někde v Evropě dosáhli potřebného početního zastoupení, požadovali by i odpovídající vliv na politiku a legislativu. Přitom vůdcové muslimů vyzývají muslimy, aby se zapojovali do politiky a společnosti s cílem prosazovat zájmy islámu a postupně na pomoci oslabování odporu k islamizaci. Příkladem pronikání kontroverzních islámských hodnot do společnosti může být kauza turecké muslimky Gulsum na Malti v Rakousku, která kandidovala ve volbách do zastupitelstva Vídně o dějinách islámském zahalení, zdůrazňovala potřebu nadřazovat turečtinu nad němčinu a podřizování rakouské společnosti islámu s politickou agitací v Mešitách a podporovanou rakouskou sociální demokracii. Obdobně například mnozí sociální demokraté z Velké Británie si uvědomují, že jejich stranu infiltrovali političtí muslimové a snaží se ovlivňovat místní politiku tak, aby nekladla islamizaci překážky, ale naopak islamizaci podporovala. Prosazování islámu do české společnosti souvisí s snaha prosazovat islámské právo. Nejen ty části, jenž jsou v rozporu s českým právem a společenským názorem. Nejde se jen o to, že nárůst se musí uchází k vytváření paralelního společenského systému, ale také o hlásání názoru, jenž porušují například lidská práva a podobné mravy. Příkladem postupného budování paralelního islámského systému v České republice je vytvoření v pražské komunitě tzv. Komise pro rodinu, která má na úkol prosazovat v muslimských rodinách islámské právo šaria a pomáhat muslimům žít v souladu s islámem bez ovlivňování českých práv a společnosti. Tato komise probírá postupně úkony, jež doposud vykonávaly islámská nadace v Praze a islámská nadace v Brně, které stejně jako ústřední muslimských obcí nemají zákonem dané právo uzavírat manželství, ale přesto aktivně tuto činnost provádějí. V západoevropských zemích již islámské právo šaria je jedinou součástí soudních sporů, kde například v sekularizované Francii se již rozhodovalo bez islámu v otázce manželství, kdy manžel žádal o zrušení platnosti manželství, protože novomanželka nebyla pánou vedle islámského práva, tak jde o podvod na manželku. Jenže právě problémová islámská migrace do České republiky nám přichází také ze zemí, jenž jsou členy šengenského prostoru. A tedy restrikce, které my například zavádíme, abychom omezovali příliv problémových migrantů ze zemí mimo Evropskou unii, nepostihuje problémové migranty z muslimského prostředí, ale hlavně ty migranty, kteří jsou naší společnosti blíže. V britské historii před několika lety řekl v Lidových novinách, že islámu se nebojí, protože ten nemá čím lákat. Souhlasím s tom, s tímto britským historikem. Nebojím se masových konverzí evropské populace k islámu, a to do té doby, dokud bude v České republice svoboda slova, právo na kritiku a demokracii. Ale bojím se, že pokud se naše společnost vydá cestou západoevropských demokracií a podlehne tlaku multikulturalismu a politické korektnosti, tak dojde k oslabování svobody slova, demokracie a v konečném důsledku mohou lidé zjistit, že je pro ně lepší patřit na nadřazené třídě muslimů, než k se tolerovaným, ale ne respektovaným a uhořadým nemuslimům. Pak stejně jako na jiných územích ovládnutý muslimy dojde k masovým konverzím a islám zvítězí. Není tím tomu, že by byl lepší, ale díky našim chybám a vzdávání se naší hodnoty. Neboť ten, kdo spí v demokracii, se probudí v totalitě. Nebo jak říká biolog Stanislav Komárek, vše tak směřuje k tomu, že budoucnost Evropy bude islámská a zcela právě. Jaká je tedy budoucnost české společnosti? Má pouze dvě možnosti podřídit se v strategii vedení Evropské unie a Bruselu, nebránit se islamizaci a prostě bez odporu postupně vymřít a uvolnit místo islámu a extremismu.
expanzi muslimských národů, nebo postupně expanzace povede k vytváření podobně společenským vzorců, jak to dnes vidíme v muslimských zemích. Společnost začne být rozdělovaná do kast a bude docházet k omezování lidských práv ve všech oblastech, které budou v rozporu s islámským právem a Koránem. Židé a křesťané budou postaveni do role tolerovaných, leč diskriminovaných, naopak ateisté, buddhisté, hinduisté a podobně budou pronásledováni a jejich náboženství zakázáno. Člověk, který se narodil v muslimské rodině, nebude mít právo veřejně změnit své náboženství nebo islám nepraktikovat. Člověk nebude moci veřejně kritizovat islám nebo šířit ateismus, křesťanství či jinou myšlenku označenou za neislámskou a mnoho podobných restrikcí. Budoucnost může být ovšem také jiná, například extrémem na druhou stranu, kde se evropská společnost probudí ze své letargie, postaví se islamizaci na odpor násilí. Tím, že ji desetiletí ignorovala, uchýlí se k radikálnímu řešení a propuknou občanské války mezi muslimy a původními obyvateli. Evropa pak bude uvržena do dalšího kola náboženských konfliktů a není jisté, že jí potom to prožijte násilí a obětně se podaří znovu nastoupit cestu směrem civilizaci a pokroku. Třetí možnost je, že naopak probudí se z letargie, zdá se nesmá po nás potopat a začne pracovat na tom, aby děti jejich dětí nežili v podobném morálním a společenském marazmu, které reálně vytváří islamizovaná společnost. Místo ignorování islamizace a s tím spojených problémů dojde včas činností na sekularizaci islámu, zastavení přistěhovalectví z muslimských zemí a nekompromisně se bude potírat ideologie ortodoxního islámu. Zdáme se sekulárního nesmyslu o tom, že nemáme právo zasahovat do islámských věcí a podřídit sekularizaci a uměrněné muslimy v jejich a podpořit sekularizaci a uměrněné muslimy v jejich ideovém a muslimském boji s těmi radikálními a ortodoxními. Protože sekularizovaný a uměrněný muslim je již dnes plně ohroženým druhem na pokraji vyhnutí. Touto cestou se nám může podařit předejít násilí a novému kolu občanských válek v Evropě a u nás v Čechách na Moravě.